Ne? Tahle banda užvaněných trogloditů mě stála volby, ale kdybych je zabil, zavřeli by mě. A tomu se říká demokracie. Šéfe, jste tak noblesní ve své porážce. Simsne, do konce života budu dbát na to, aby se vám nesplnil jediný sen. A je, seš nahranej, tati. Jo, žádný sen se mi nesplní. To je hrůza, už mi nezbývá žádná naděje. Marge, udělej s tím něco, prosím tě. Homre, jestli ten sen znamená dát si porci moučníku navíc, sem tam se přitulit a v neděli si přispat do oběda, tak takový sen nikdo nezničí. No ne, dokázala jsi to. V českém znění účinkovali Vlastimil Bedrna, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Helena Štáchová, Bedřich Šetena, Jan Kuželka, Martin Velda a další. České znění připravili překlad a dialogy Alena Fischerová, dramaturgie Jiří Lexa, zvuk Pavel Skála, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí výroby Miloš Novák. Režie českého znění Zdeněk Štěpán. České znění připravila Česká televize 1992.